takže ahoj, já jsem tady a promiňte za ty lagy a jdu si odemknout Golden Hills. Já to musela natočit, protože já to chci mít uložený, prostě dokumentovaný. 1, 2, a 3, jej! Jej, to je super! Super, super, jo, yes, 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 yes! Ano, to bylo strašně moc krátké video, já jsem to chtěla, aby se mi to rychle nahrálo na YouTube, aby jsem nezdržovala. A konečně, ano, vzala jsem si z toho koně, Asplindra. Ano, jak vidíte, já jsem se tady týrala tím, že jsem utácela svoje srdce za toho, že jsem musela jít 2krát spát, ano. A konečně, no, tak to už to vypnu. No, takže se uvidíme u dalšího videa, vím, že to bylo strašně krátký, ale chtěla jsem to mít zaznamenaný a se mi to asi dneska nebo zítra dát na YouTube. Takže jsem very happy, yay. Mějte se.